Takže dobrý den. Po podání našeho oznámení na zločiny proti lidskosti, důstojnosti a svobodám občanů České republiky jsme přišli v tomto městě k další budově, která je, prosím, kancelář veřejného ochránce práv, kterému oznámíme, že bylo podáno oznámení na nejvyšším státním zastupitelství v Brně. Když jsme přišli k této budově, která tady nás má hájit, naše práva veřejný občanů České republiky, no, je to monstrum. Teda. Já si neodpustím takovou vsuvku, opravdu opětně nesklamali zase. Jako, když to vidím, mě by zajímalo, kolik tenhle ten barák stál a jaký jsou provozní náklady na tu budovu a jaký jsou náklady na ty lidi. To je neuvěřitelný, lidi Krista Pána, co my to všechno platíme tady. A teď jako opravdu fakt mě nesklamali, protože to je úplně neuvěřitelný. A jsme já se vůbec nedivím, že tady dluží. Jak ten veřejný ochránce práv bude teďka hájit práva ústavní občanů České republiky. Takže teď jdeme dovnitř, najdeme si našeho ochránce veřejných práv a zeptáme se ho, jak je teda bude hájit, bude pokračovat v tom, co jsme podali u nejvyššího státního zástupce. Pojďte, jdeme. Takže zde je podatelná veřejného ochránce práv. To se domluvíte už potom. To znamená, že on chrání práva občanů České republiky. A my budeme oznámit, že jsme teďka podali oznámení o trestné činnosti, kterou páchají na nás, na občanech České republiky, tím, že nám nedodržují ústavní práva. A to ty nejvyšší státní úředníci i instituce. Tak teď se dozvíme, kdo nás přijme, nebo jestli to tady podáme jenom a půjdeme. Zase svojí cestou. Tak, pojď mi to. Ty máš to. Ty chceš i to Barasovo? No. Tu kopii z toho, že jsme to tam dali, chceš taky? No. Kopírovaný tady. Kopírovaný, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Takže tady bychom přidali jedno tohle. Tohle to tam dáme. A máme ještě jedno to CDčko. Máme v autě. A tu placku. Máme vlastně. Tu dejte to. To je věcná příloha, se tomu říká. No, jak se jmenuje? Je to pan Varvařovský? Ano. Ještě. Tak. My jsme totiž teďka na nejvyšším státním zastupitelství podali trestní oznámení o zločinech proti lidskosti, důstojnosti a svobodám občanů České republiky. A jelikož veřejný ochránce by v tomto měl taky konatí, protože když občan nemůže tady žít a není využíváno právo v jeho prospěch, ale proti němu, tak vám tady chceme nechat oznámení o tom, že to přijmu nejvyšší státní zástupce. Halo? Abyste věděli, co to obsahuje. Jo, pánové, já mám dvakrát Barase. Já potřebuji jednoho, dej toho. Ano, ano. To má, to musí být hodně, je jich tam dost, já jsem s tím počítal. Tohle, tak.
Tady takže... potřeba razítkovat jedno? Ne. Jedno mám razítku pro vás, a myslím, že jedno. No, že byste to dali vedle razítka, protože tohle my chceme večer občanům pustit do televize, že to bylo podáno, protože my jsme k tomu byli delegováni, aby jsme to tady dneska podali. Takže no, takhle stačí. Takže si to... Ano, to je to oznámení, který jsme tam teďka podali. A to má přílohy už lidí, to podepisovali na Václavském náměstí a další, ty podpisové archy z celé republiky budou chodit na adresu nejvyššího státního zástupce. A další trestní oznámení a kdyby tam bylo zase nějaké porušování ústavy a ústavních práv. Takže tady máte... Ano, že byste si to pak... Tady to můžeme ještě, máme jeden originál tady celý, máme dost. Necháme jedno porazítkovat. Že jsme to podali. No, vlastně. Jestli chcete, aby tam bylo dokladováno, že tam, no. Že jste to podávali i na tom nejvyšším státním zastupitelství, tak já to můžu skopírovat a přiložit to k tomu, aby to bylo ano. A jedno vám musíme nechat, jo? Jo, a jedno celý nám necháme. A toho Barose bychom si mohli nechat. Že tohle je průvodní dopis, oznamujeme do na sekretariátu Evropské unie, co jsme tady podali. A co se tady v té naší republice děje, žádáme je o součinnost a potřebné informace, včetně součinnosti, my, co jsme tady podepsaný, tak jim dáme. Protože my máme dokumentaci ke všem průběhům celých těch demonstrací 15.3., 16.3., 17.3., 15.4., 21.4. a další věci, co se děje tady v té naší republice. Já se vás jenom zeptám, pan Varvařovský není tady náhodou přítomen, že by nás přijímal? Já vůbec nevím. No a kdo nám tady tu informaci podá? Já nevím, jestli tady pan doktor, nebo aspoň... A kdo? No, oni mají nějakou konferenci. Aha. Tomu to třeba případně přidali osobně. Takže, no. Jestli by teda si s námi osobně nechtěl to, že bychom mu to chtěli... Tak snad je tady Krista Pána pro lidi, ne? Jasně. A tohle to se mi zdá dost velký. Já vás můžu teď momentálně odkázat akorát na právníky, kteří mají dneska službu, kteří normálně s lidmi, kteří přijdou a potřebují něco projednat. Jo. Takže vy byste nám dala razítko na to, nebo na originál? Na ten originál. Dejte nám to na originál. Toto si budete nechávat vy. No, je... pro sebe razítko. No, razítko. A jedno vám tady necháme. Tak, tohle. Takže tohle zůstane tady, teda tohle vám vrátí, pardon. Tohle zůstane tady, tohle zůstane taky tady. No a tohle co na to, my jsme to nedali ani nejvyššímu státnímu zástupci, protože my mu dali oznámení, tomu musí stačit. Nějaký ale... podpis nebo něco? Jo, pardon, já jsem si nic neděláš. Ale tady to necháváme jako informaci navíc, aby... Mám to napsat jako do přílohy, že jste to tady dali? Toto. Můžete. Tady. Jo, no. Je to sekretariát Evropské unie, panu Barosovi, to posíláme do Bruselu. Jo? Jo, takže ještě kontaktní adresu na nás, takže bychom třeba tadyhle na mě, můžu tady vedle toho napsat kontaktní určitě, adresu? Určitě. Kde my jako nemáme, a tohle, dobře, to je náš znak, to dejte to. A ještě se vás zeptám, chcete tady nechat i tady ten list o tom, že jste to dávali na ten ne. Já si ho kopíruji. Ano. Máš pravdu, my to máme na originál. Bylo by dobrý, kdyby ten právník, co má službu, aby slyšel, co se to dělo, aby se zeptali, jestli to nedali do šuplíků. Protože to bude zveřejněno na internetu. Přesně tak. A lidi se o tom prostě dozví. Dneska večer. Budou mít informace. Když nás delegovali, aby jsme to podali. Ano. To je to vaše, tohle přiložím ještě teda k tomu, že jste to podávali i na ten nejvyšší státní soud. No? Tady je, jo. A já tadyhle někde dám tu kontaktní adresu a to bude asi... Tam, anebo si chcete tady? Ano, tam jsme jim to dali taky. Na nejvyšším státním. Jo, to je lepší sem. Takže... Aha, ani takhle. A i telefon si vás můžu poprosit. Ano, takže jméno je tady, takže to je Praha 10,
No, tak napíšu takhle pod to. Želivecká, ono to nepíše a nepíše. Nepíše to, ježiš, to promluvám. No, píše, že to je majetužek státníka. Musíme propisek. No, asi už došla. Asi jo. Že Želivecká 2797. A je, pánové, 32. Tak, a tohle to ještě napíšu v záběhlice. Záběhlice, poštovní směrový číslo 106 00 a mobil 606 906 407. Mám tam dát i tu pevnou? Asi jo, víš. Ale to si... 223 004 299. Tak. Takže tohle je teďka vaše. Tady vy uvidíte teda, jo, chlapi, já jsem tam dal druhý papír, kdyby jsme chtěli něco tady, to tak jsme to mohli. No, tady je hlavní to, že to je podaný a že se o to začne konečně někdo starat. Že jsou taky nějaký ústavní práva a že je mají občani a že nám je nikdo nedodržuje. Spíš nám je to. A že nám tady rozkradli celou republiku. Všichni to vědí, ale... Všichni to vědí, že páchají vlastizradu proti tomu toto. Jenom se všichni smějou a všechno máme... Takže to je podstata toho oznámení, protože tady dáváme trestní oznámení za zločiny Václava Klause, všech vlád, všech politických stran, guvernéra České národní banky a to. Takže tady to jsme oficiálně pozorili. Můžeme poprosit toho pana službu konajícího právníka nebo někoho takového? A mandát jsme dostali přímo na Václavském náměstí. Z ulice. Ty lidi řekli, že už to s nima po dobrým nejde, takže je necháme stíhat třeba i v Hágu za zločiny proti lidskosti. Tak jako přemýšlím, jestli půjdete za tím právníkem, jestli to nebudete potřebovat sebou. To máme tohle. Máte ještě, jo? Jo, a tak mu řekneme, že to tam je. Že jste to dali na poradu. No, že my to tady ještě budeme dávat dalším a dalším institucím. Jo, druhé dveře dlouho, prosím. Stížnosti na úřady, tak toto, to je úřad. Vláda, no. Politické strany a prezident, to je no. Úřad, ne? No. Já si to taky myslím. Tak ještě si tady pohovoříme. To je opravdu moc. Jsem strašně rád, že tady dneska jsme. Opravdu. Zdravotnická, sociální... Že jsme tady vytáhli každý ten jeden tiskopis a přidali... To se mi snad zdá. ...našemu oznámení, aby věděli, proč tady jsme. Tak oni to ještě nechali vytisknout. Místo, aby se nás zastali, že už to je úplný konec. A to je kvůli občanům. Nám naše práva bude hájit. A víte, o co nám jde? My jsme dostali mandát od lidí z demonstrace 21.4., který byl na Václavském náměstí, aby jsme ty zločiny o té lidskosti, důstojnosti a svobodách a neinformovanosti občanů podali, a proto jsme tady. Takže podali jsme to nejvyššímu státnímu zástupci, teď jsme si to nechali potvrdit, teď to s tím potvrzením, že to bylo v podatelně, předáme tady vrchní nebo veřejný ochránce práv, je to správně, kancelář? Myslím, že to je doktor Varvařovský. Varvařovský, protože on musí být informován, co se v této republice děje, a uvidíme, jaké kroky podnikne s námi,
No proti nám nemůže, protože se jedná o naše ústavní práva. Tak teď budeme právníky. Určitě, tady je místa. Odložte si. My to totiž máme, tam jsme to podali, ale máme další tiskopisy, protože Barosovi to posíláme. Kdybyste věděl, o čem takže, mluvíme. No jo, takže vám to dáme. Se posaďte, můžeme, jo, máte na nás čas. No, tak o toho jsme tady, že jo? Ano. Dokonce jsme to už jsem strašně dlouho neslyšel. Tak já bych to asi vezmu to tady. Ano. Marek Hanáč. Judr Josef Herl, zakladatel čtvrtého odboje, který toto podání podává za chudáka Karela Kryla, který už umřel. A ta myšlenka, jo, že tady budeme žít v nějaký pravdě a lásce, prostě nás tak chytla, že doopravdy my chceme žít v té pravdě a lásce, ale ne po jejich, ale po našem, protože všechna moc a vláda této naší zemi patří lidu. To jsem někde četl. No to je v ústavě. Ústava, že jo? A oni to neznají. Procházka víc, já jsem tady za skutečnou demokracii. Dobrý den. Pánové, připojují se? To jsou dokumentaristi. A samozřejmě taky signatáři. A jsou to signatáři. A, dobře, tak jako by jsme podali. Ano. A toto ještě budeme večer oznamovat lidem po internetu, protože zase média, Nova, veřejnoprávní média, Prima, všichni o tom vědí, že to sem jdeme podat a nezúčastnili se, protože oni nás ignorují. Ani Česká televize Brno. Ano. Tak jsme si je taky natočili, aby jsme měli jako dokument. Všechny měli. Ty dělají mrtví brouci. Čili chápu to dobře, pane doktore, že toto podání je totožné s tím podáním, ano, který jste učinili u pana doktora Zemana a teďka u nás tady na podatelně. Ano, a máte ho i s tím podacím razítkem od, jo, na podatelně. Od nejvyššího státního zástupce. Dobře. Tady jsme si nechali dát razítko od vás, že jsme to podali, protože lidé od nás budou chtít vidět, jestli jsme splnili jejich pokyn k tomu, aby jsme to dnes podali. Že chceme, aby o tom lidé věděli dřív, než bude zítra zasedat sněmovna a bude rozhodovat o tom, kdo nám má vládnout, anebo kdy mají být volby. Jo. Čili předpokládám, pane doktore, že tam ještě na tom podání je nějaký doručovací prostě údaje, kam vám můžeme... Je tam napsáno moje osobní, protože já nejsem žádná organizace, já jsem svůj adresa občan. Na vás. Je to adresa vám se bude doručovat. Ano. Jo, ano, tak. Přesně tak. Panu doktoru, souhlasím. Protože tady je jenom zakladatel, není tam. To máte vyloženě, to je jenom informativní. Ilustrativní. A ještě jsme to na kopie pro vás. Ano. Státní zastupitelství podali i už s podpisovými archy, které se sebrali na tom Václavském náměstí. Uh-huh. A jelikož s tímto vyrozumíme všechny starosty města obcí, když jdou lidé od odporu proti tomu, když jim jsou porušována ústavní práva, tak jsou všechny média i starostové povinni s tím seznámit ty lidi, co bydlí v tom regionu, tak k tomu jsme jim přidali ty podpisové archy. A ty lidé, co s tím budou souhlasit, tak ať to podepíší a dáme tam pokyn k tomu, aby to posílali nejvyššímu státnímu zástupci, aby viděl z celé republiky, kolik lidí je proto, aby se obžaloval prezident vlády, politické strany, Česká národní banka a všichni ty guvernéři. A to tam se dočtete, protože oni nám tady rozvrátili republiku, udělali vlastizradu, oni rozdělili republiku a to tam všechno se dočte. Pane doktore, já teda se zeptám, informace o činnosti ombudsmana, předpokládám, že asi víte, jaký prostě ochránce řeší záležitosti, nějaký od nás informace, kterými máme tady k dispozici pro veřejnost, potřebujete, nebo máte prostě z internetu už ty věci k dispozici? Ne, my bychom potřebovali, aby ochránce našich práv sledoval tuto kauzu, protože my jsme tam na konci toho požádali, aby bylo neprodleně konáno, aby nemohlo být pokračováno v té trestné činnosti, aby se nemohli ty pachatelé domlouvat, a aby nemohli taky utéci. No, jsou to ty tři, utěková, kolizní a pokračovací. Takhle, mně šlo spíš o to, že ombudsman, tak jak je zřízen tím zákonem 349 z roku 99, tak je primárně určený pro vyřizování stížností na úřady.
s tím, že ten zákon z jeho působnosti určitý instituce vylučuje. Jo, a mezi ty instituce patří prezident, vláda, poslanecká sněmovna, politické strany. Tak, no. Takže vám v tom případě, když už jste se vyloučili z tohohle, tak vám akorát chceme říct, abyste vzali na vědomí jako ochránci veřejných práv, že toto se tady děje. Už z podstaty toho názvu, já nemám právě vzdělání, ale už z podstaty názvu. Takže, že nás podpoříte a možná, že kdybyste zjistili, že to, co tam píše, tak byste se mohli jako veřejně připojit k této žalobě, protože to míní udělat odbory, handicapovaní, Rada seniorů České republiky, studenti, no všichni, co byli na tom Václavském náměstí. Je prostě tady tradicí, že my na každé podání prostě reagujeme, takže to vaše podání určitě nebude výjimkou, takže pan doktor Varvařovský prostě vám podá zprávu o tom, jak se s tím seznámil a ano. Dostanete prostě výrozumí. Pana doktora Varvařovského jsem předevčírem, kdy to bylo viděl v televizi a sám se zmiňoval o tom, jak jsou tady ústavní práva nějakým způsobem. Já už nevím, jak to nazvat, jestli pošlapávána nebo... Tak pan doktor se specializuje převážně na tu sociální agendu, důchody a osoby, že jo, zdravotně postižené a jejich dopady, ano. Hlavně v rámci té sociální reformy, to je jeho parketa, takže i ty některé svoje už poznatky asi možná vám budou známy, ale teď koncem března předával vlastně poslanecké sněmovny svou výroční zprávu, to dělá každý rok. Já to je doktor Motel, my to máme v zákoně, že každý rok musíme předat zprávu o své činnosti teda ústavním institucím, čili především poslanecké sněmovně, protože ombudsman je orgánem poslanecké sněmovny, poslanecká sněmovna volí ombudsmana, ale postupujeme to i všem ministerstvům, ministrům, senátu samozřejmě. Takže tam jsou některé ty poznatky o tom, co tady v tom státě funguje, co nefunguje. Jo, ve všech těch sférách, teda veřejné správy, jo, veřejné správy. No a to je právě jedno to podání, protože jako občan z ústavy máte právo na tu zdravotní, tak to jsou ty naše ústavní práva, které jsou porušovány, proti kterým jsme se zvedli jako občané. Proto jsme podali tohleto. A teď jste mi řekl, že pan doktor Varvařovský právě tohle jeho parketa. Takže asi ho bude zajímat. Tak jsme na správném místě. Ne? Na správném místě. Máme tady ještě, jo, a pak vám ještě na vaši adresu pošleme CDčko, nebo v jakém to bude formátu. Prostě průběh těch revolucí, to nazvu, 15.3., 16.3., 17.3., 15.4. a 21.4. Takže ani jste tam nemusel být a všichni se podíváte, co se dělo. Co se dělo kolem a jaký nám jsou oznamovány nám, občanům, kteří se teda... To jsou ty protestní akce, které teď nejaře proběhly. A tam předpokládám v Praze nebo i v těch dalších městech? Ne, jenom v Praze. Jestli nám pošlou krajský ty centra, co z té Holešovské výzvy byly. A to vy jste nějak spojení? Ne, my jsme právě ne, ta... Nebo ta Holešovská výzva... Je ta, která by chtěla dále působit s politickými stranama. Mhm. A my jsme se odštěpili jako Národní rada, a teďka jsme vaše Národní rada pro občany, který chceme, aby tady z parlamentní zastupitelské demokracie byla přímá demokracie. To znamená, že chceme, aby politické strany, nemůžeme jim rušit jejich ústavní práva, shromažďovací smlouvy, projevovat to, se přesunuli do pozice zahrádkářů a včelařů a fungovali si tam za příspěvky svých členů a ne za příspěvky celého národa a vidíte, jak s tím hospodaří. A my si prostě uděláme tady tu přímou demokracii, která už je připravována 5 let. Připravili reformu společnosti pan inženýr Schlimbach. A tam máte jak ekonomickou reformaci, teda já už pětám, společenskou, ekonomickou a i tu volební reformu.
protože tam je průběžný volební systém, tak jak by lidé volili od spoda své zástupce do jednotlivých těch regionálních. Dobře, já se ještě zeptám, pane doktore, teda. Chcete to poslat i s tou reformou a že máme připravenou novou občanskou ústavu? Co uznáte jako za vhodné, že s tím chcete pana doktora Varvřeckého seznámit, pošlete? Já se jenom zeptám, jestli i to vaše sdružení nebo ta organizace, nebo jak bych to řekl, sleduje nebo je seznámená teda s činností ochránce třeba na tom jeho webu, jestli třeba má vám předat nějaké informace tady v tom směru. No, mě teďka napadlo, my když jsme sem šli, tak jsme viděli žebráka, jak vybírá popelnici. Tady říkáte o té sociální starostlivosti ombudsmana. Jako, dá se tohle v tomhle systému řešit, aby lidi nevybírali popelnice? Myslíš z hladu? To je... Předpokládám, že to nebyl nějaký koníček nějakého pomateného spoluobčana. Je to otázka z části řečnická, z části teda praktická, protože to není teorie, ale je to realita. Realita, krutá realita. Ale jak na to reagovat? No, ombudsman je prostě zřízený teda zákonem, je zvolený poslaneckou sněmovnou, je to orgán poslanecký sněmovny a má de facto, nebo zodpovídá se teda poslanecký sněmovně a to je na jedné straně a na druhé straně zase je natolik nezávislý, že je tím zákonem vlastně oprávněn k tomu vyhodnocovat poznatky z těch stížností od těch občanů, který teda se na ně obrací, o nich bylo přes 7 tisíc, těch stížností jsme obdrželi. Takže tyto poznatky, on zase teda jaksi tlumočí těm ministerstvům, vládě, parlamentu, kde vystupuje, přednáší třeba i tu svou výroční zprávu, kde právě informuje teda poslance jako zákonodárce, kteří ti autory těch předpisů, který teda schvalují o tom, jestli ty předpisy fungují nebo nefungují, takže v tomto směru je ten ombudsman člověk prostě, který se těch lidí může zastat i třeba tady na té úrovni v rámci teda parlamentu, případně i ve vztahu k té legislativě, kdy pan doktor uplatňoval teď několik doporučení ke změně legislativy, zejména teda legislativy sociální, ale i třeba stavební. Třeba. Takže se můžeme spolehnout na pana ombudsmana, že bude chránit a hájit naše práva. Jak je to z ústavy daný? Rozumím tomu správně. Já jsem laik, ale mám zdravý selský rozum, tak chci slyšet, jak se věci mají. Tady bylo řečeno, jaký kontakt bychom udržovali s ochráncem. Mně šlo jako spíš o to, já bych udělal asi tuto. Že my máme tady teda ty www.ochránce.cz, to jsou naše webové stránky, ano. Že tam můžou být i pro vás třeba informace přínosné, použitelné, o tom, co třeba ombudsman považuje v tomto státě, že nefunguje, co je špatný, co by se mělo změnit. A že s tím už vystoupil prostě v parlamentu, v poslanecké sněmovně. Některé věci už se podařily, některé jsou třeba řeknu na dobré cestě a některé ještě s nimi se ještě třeba nepohlo. Jo? Takže sem můžu poslat teďka, o čem jsem hovořil, všechny ty přílohy a všechno, s čím bychom vás chtěli seznámit, co už existuje. Určitě. Oni z nás dělají rozvraceče republiky a nejradši by nás odstíhali za převrat, jo? Ale to... Skutečnost je opačná, jo? Protože stát bez spravedlnosti není nic jiného než banda lupičů. A banda lupičů nejsme my, to jsou oni, protože my jsme tento stát nerozkradli, nerozvrátili, morálně jsme ho nezdevastovali. To oni, ty, co jsou u té moci, ty to udělali a my občané si to už nechceme nechat líbit, tak proto jsme tady. A my vám všechny ty skutečnosti, a že jsme připraveni po převzetí moci si už přijmout svoji vlastní občanskou ústavu a že už máme připravenou reformu společnosti, nejenom společnosti, ale i ekonomiky, průběžné volební systémy, to se tam všechno dočtete. Já když jsem to přečetl, já jsem sice právník, ale když jsem viděl, co ty naši ekonomové a filozofové připravili, tak jsem se až divil. To je zázrak na tomto světě kapitalistickým. Takže to bychom vám poslali, protože jako právníky by vás to určitě zajímalo. Protože když to zajímalo mě, a to už jsem 17 let v důchodu, takže nejsem činný, ale když tohle to jsem dostal do ruky, tak jsem řekl, tak tady těm lidem mladým, těm občanům, když vidím, že tady je něco, co by je z té bídy vyvedlo,
tak jsem s nima začal bojovat. Jo? Protože jinak pan Motla, pan Varvařovský a pan Rychetský, s těma já jsem osobně spolupracoval, protože já jsem dělal vyšetřovatele VB, no oni dělali obhájce, seděli na druhém straně z toho stolu ve vyšetřovací vazbě v Ruzině, nebo tak. Takže já se s nima i osobně znám. Čili vy jste, pane doktore, z Prahy? Já jsem z Prahy. Jste z Prahy. A už jsem, už to 30 let nedělám, takže prostě to, ale osobně jsme se stýkali. Dobře, tak jo, kdyby cokoliv tady... Tak můžeme přes tady to. Využilo, tak je tam i elektronická adresa podatelna@ochrance.cz, je to všechno na našich webových stránkách. A říkám, třeba jenom ta výroční zpráva za ten poslední rok, je tam řada těch jakoby věcí, ať už sociálních nebo jiných, které třeba vás nějak zaujmou, že ten ombudsman třeba není tak úplně tak zbytečný. Já jsem ji poslouchal, když byla čtená, protože když zemřel Motej, tak pak... Vy jste řekli, že budete pokračovat v jeho myšlenkách a že... No, tak mně se to taky zdálo celé ucházející, ale co se teďka děje v tom našem státě, tak prostě my se ozveme na to, tím pádem získáte na mě kontakt, když já vám pošlu ten e-mail, tak víte, že na to lze odpovědět. A já vám pošlu teďka to, co vám říkám. Návrh nové občanské ústavy, společenskou reformu kompletní, a referenda, to vlastně budou formy vládnutí tady, tak jako třeba vyšetřit. Toho musíme docílit, protože jinak to nevidím moc růžově. Dobře. Mohl bych se zeptat já ještě, prosím vás, máte internet? No máme v úřadě internet. Máte, máte. Tak to jsem rád, jak to, že o těch věcech nevíte. A jak to, že vás veřejnoprávní média o těch věcech neinformujou? Myslíte, že nevíme o čem teď? No, o těch demonstracích. A, já bych řekl, že docela o tom vím, že Holešovská výzva, chodí mi to po mailu, vím, že je nějaký sdružení pro alt demonstrace, vím, že byla, a to jsou ty, který... že tam vystupoval na nějaký pán z Islandu s dobsáhlým projevem. To je pan zase, to nám Holešovská výzva vlastně jako odcizila naše myšlenky, protože jo. Oni, Holešovská výzva, pro tohleto, pro tu revoluci neudělala skoro nic. Jo. A všechno, co my jsme tady s těma lidma udělali, tak oni s tím si natřásali peří s Topkou, s ČSSD, s Bobošíkou a stáli na té tribuně s těma odborama. Ale to jsou ty, kteří by chtěli pokračovat s těma politickými stranami a my je tady máme označený za zločince. Rozvrátili celý tento demokratický systém. A mě, když jsem chtěl na tu tribunu, tak odtáhli jako sáňky po zádech za nohy, když jsem se dostal už k tribuně. Říkal jsem, pane Zavadile a pane Středulo, my jsme spolu osobním kontaktu a já jsem vám řekl, za který lidi tady jsem. A že vy jim tady říkáte nějaké básničky a nějaký hesla tady z tribuny a já vám tady této obálce nesu řešení a to bylo tohleto, jak se tady s tím režimem vypořádat. A ne, já jsem, pane doktore, chtěl reagovat tady na poznámku. Ano, to jsem rád. To se já vám bych mohl ujistit, že i kolegové tady třeba z kanceláře, že ty věci poměrně jako sledujou. Že? Nedívám se jenom na fotbal. Já nevím, jsem 15 dní držel hladovku před úřadem vlády, médii o tom taky neinformovali vůbec. A pak nás petiční místo. Běhali s kamerama na druhé straně podniku. Tak samozřejmě jako ty informace jsou jako především jako z toho internetu, případně něco chodí třeba po těch mailech, že jo? A nebo teda jako co je teda v televizi ČT24, případně Hyde Park, že jo, takže oficiálních médií se nedozvíte ještě nic. Veřejnoprávní média lžou? Mě tam normálně nepustí. Vždycky, když se někde objevím, tak řeknou vás ne. Tak ještě bych řekl ten internet asi, že tam ty servery některé snad informují ještě. Abyste si to nemuseli hledat na internetu. My to máme stažené na CDčkách a vždycky každou takovou akci bereme. Je pán za to placené. Aby tam každý to najde. My když se tadyhle zakládal občanský sněm, to je ten Schlimbach a ta společenská reforma a součástí toho je Česká konference, to jsou všichni ty naši rektory a seděli tam ty Olomouci
na tom zakládání toho občanského sněmu, tak jsme se toho zúčastnili. Všechno jsme jim to tadyhle zadokumentovali, že jim ta jejich technika selhala. Takže všechno, co jsme tam řekli my, co řekli lidi a co řekli oni, to máme zdokumentováno. A lidi v tom sále prohlásí, ano, takhle si představujeme žít. Tak my jsme jim řekli, tak my vám tady slibujeme, že tu moc a vládu si jako základna společnosti, to je těch 10 milionů, převezmeme do svých rukou a vás tady žádáme na tom občanském sněmu. Když jste nám tady takovýhle hezký program předložili, že vám tady lidi říkají, ano, takhle bychom chtěli žít. A vy teda, pane doktore, jestli tomu dobře rozumím, vy se ještě těch, jakoby teda tady těch protestů, který třeba teda, já teda nevím, jako do jaké míry ještě to opravdu teda organizuje tam to uskupení kolem té Holešovské vizi, tak vy se toho teda jakoby účastníte, nebo už máte svoje teda ty akce, nebo jak akce, vlastně to... Akce pořád všechny, veškeré akce. Jak to je teď organizováno? Akce jsou naše a když takhle... A toho 21. jsme i tu naší akci spojili s nima, protože ty odbory chtějí ty lidi v těch odborech, že tohle to všechno dostanou základní organizace odborů, ne Zavadila to, co řeknou ty lidi v těch odborech a co na těch pracovištích podepíšou, tak to dostane nejvyšší státní zástupce. A kdyby dostal náhodou 3 miliony podpisů, čili tak ať se nediví. Spolupracujete ještě? Když jdeme v té intenci, že tady nebudou vládnout politické strany, tak, ale lidi, tak zde jsme spolu. Ale jak nás chtějí odklonit, že by se tady zase něco jenom takhle očistilo, oprášilo, tak to ne. To s náma, s občanama, ať nepočítají. To nás mají za úhlavní nepřítele. Že my tady nechceme kapitalismus, my tady chceme občanskou společnost. Aby lidi sem, aby člověk byl k člověku člověkem. My tady nechceme vykořisťování člověka. A jestli se můžu zeptat, vy to budete vědět přesně, já jsem teď jenom zaznamenal teda tu zprávu z toho Islandu, kde probíhá ten soud s tím premiérem. Tam, já teda nevím, jestli to bylo už teda ukončený ten soudní proces, ale tam nějak ho teda vyslovili nějakou teda vinu, že může za tu ekonomickou krizi a asi nějaký trest teda tam jako bylo přímo pro toho premiéra jako islandského, nebo... Právě mu tam bylo napsáno, že není za to odpověden, ale nějak tam zdůvodnil o tom jedno. Ale pak mám ještě řeknu o jedné informaci, jestli stejně zase na to, jelikož nemá Island armádu, tak Gripeny budou chránit jeho vzdušný prostor. Cítíte tu absurditu v tom, když oni se jich zbavili, udělali tam občanskou společnost, nechtějí s nikým válčit to. A na to se nabídlo, že Gripenama a my je budeme, prostě hrůza nad hrůzou. Naše půjčené Gripeny je budou vydat? Jasný? Aha. Ne. My jsme proto, aby armáda ne se zrušila, aby se spojila s policií. A ty vycvičený vojáci, aby přešli jako vojska ministerstva vnitra a zlikvidovali nám tady drogy, hazard, obchod s bílým masem a tohle, protože to jsou dobře vycvičený a za velký peníze lidi. A celá ta špička tu nepotřebujeme a budeme mít jedno ministerstvo obrany vně a ven. A říkám to z toho důvodu, protože já když jsem dělal a cvičil a vychovával útvar rychlého nasazení, tak jsme měli 4 jednotky a jedna z těch jednotek vždycky sloužila v Afghánistánu. A to, co tam teďka dělá naše armáda za 60 miliard, tak to my jsme tam zvládli s jednou jednotkou, která tam byla na půl roku a oni se periodicky střídali, vždycky tam šla další, ty se vrátili. Tak v zájmu zachování zdraví psychického i fyzického. Ano, za to. A nechceme, aby jsme se zúčastňovali akcí na to, kde jsme vlastně spolupachatelé na tom, kdy se někde vraždí civilisti a to. Tak tohle to naše sdružení proto nechce s politickými stranama nic mít, protože ty jsou pro tenhle ten režim a chtějí to, tento pokračovat, jako jsou Vondrové a tyhle si jako a vůbec mezinárodní vztahy, co nám z toho Schwarzenberg dělá, teď to je ostuda. Také jenom teda upřesním tu informaci, veškeré tyhle ty akce pořádá Skutečná demokracie ve spolupráci se 4. odbojem a NVO. To jsou ty všichni ty podatelé. NVO. A žádali jsme, ty jsou tam napsané. Jo, tam to máte vlastně tam napsané. A ty další se přidají. Zdeněk Ponert.
Ten je teďka s petičním vozem na severu Moravy a na Ostravsku. Jo. A tam to je to, ten taxikář. To je ten známý kontroverzní taxikář. No, a víte o tom, že NVO to je zkrátka teda To jsou tady kolegové. World Order Opposition. Jak prosím? Na opozice proti novému světovému pořádku. Tak. Jo. Akorát, kdyby tam někdo chtěl hledat nějakou stranu, takže teď... Strana je tady jedna, strana dvě. Ne, kdyby tam chtěl někdo hledat nějakou stranu, politickou. Ale teď myslím, takže teď jsme v jednání s pirátskou stranou, jo? Která prostě je takovou klasickou stranou, která se řídí přímou demokracií, tak by to mělo vypadat. Já jsem byl včera v Žadci a teď jsem byl trošku zmatený, protože jsme projížděli jako směrem, teda jsme se vraceli kolem těch loun a na Prahu to byl jeden billboard, za druhým Paroubka. A teď jsem nevěděl, jestli teda už jako ty volby teda budou, ty předčasné, jestli už se to týká těch jakoby předčasných, anebo teda těch krajských, nebo senátních. Tak údajně už do toho šli teď? Jako spousta... Žádný jiný billboard tam nebyl politický teda, jo, ale to už tam teda jsem zaznamenal včera. Že asi si dělají velký násilí, protože jestliže tohleto vyjde, jestliže ten nejvyšší státní zástupce, což jenom na základě toho, že tohleto zaznělo na tom Václavském náměstí a ty lidi nám dali mandát k tomu. To jsme tam přečetli, veřejně zeptali, lidé, chcete, tady vám říkají básničky a hesla a tady máte řešení, jak to vyřešit, ale tady se nemůže řešit něco, že se jenom někde něco opráší, tady se musí udat celá změna a ty lidi řekli, my jsme pro tohle. Já jsem se jich zeptal, chcete tohle, anebo aby jsme si s tím to vytřeli. Ne, ne. A už to tam mělo být dříve. A jsme říkali, no, tak my to tam podáme za dva dny, až to sepíšeme, až to bude mít formu a to. A to tady nemáte, máte to ale v příloze. Ještě jsme to poslali na sekretariát evropským Barrosovi do Bruselu. A můžete si to přečíst, než vám to tam... Ano, takže pan Barroso to tam má, jsme ho požádali o součinnost a spolupráci. Že tyto problémy nejsou jenom u nás, ale v celé Evropě, tak si přečtěte, co jsme napsali panu Borosovi. Tomu, do toho Hagu může posílat jenom vláda. Takže jsem jim řekl, když to chcete někdo posílat na krajské státní zastupitelství, když mi je vůbec teďka všechny mailem, aby věděli, měli tu informaci, že už to tam je, že je čeká práce, protože podle místní a věcní příslušnosti on to bude muset Zeman rozdělovat. A chceme od nich, aby to bylo neodkladné, aby se nemohl pokračovat v trestné činnosti, aby se nemohli domlouvat a nedělat ty habaďury a aby nemohli utíkat, protože tam taky jde o národní bohatství, tam se rozprodal český národní poklad a tohle zlatý poklad. To se rozprodalo úplně všechno. Všechno. Tak prostě za to je, chceme nechat odstíhat a to je ale už vlastizrada. To znamená, že ani prezident, když rozdělil republiku, a když udělal tu velkou privatizaci, kdy celistost naší země a všechno to bohatství předal od cizích rukou, což má znaky vlastizrady. A za to může i prezident být stíhán v tom Hágu před tím Hágským tribunálem. To je zločin proti lidskosti, důstojnosti a svobodám nás, občanů České republiky. A to si musí ale nejdřív přečíst ústavu a Hágský úmluvy o lidských právech. A ne tady něco, já už jsem se rozčílený, já vám to pak dopovím. Takže tohle to všechno, s tím musíme ty lidi seznámit večer, už na tom internetu, že do médií nám nepustějí, protože oni nám řekli, že jsme to udělali. A když nás o něco lidi požádají, a ještě všechno... Čili to bude na vašem... Ano, bude to...